Hezký den. Dneska vybírám dotaz od ženy, které budu říkat třeba Martina. Jsem teď na životní křižovatce, kdy si opravdu nadřeň a natvrdo přiznávám toto. Můj manžel mě po 25 letech nepřitahuje. Nechci se s ním už milovat. Líbí se mi úplně jiné typy mužů. Myslím, že jsem ho přestala milovat. Je to hrozné, nevím, co dělat. Jsem z toho vyřízená, nejraději bych odešla a byla chvíli sama. Ale drží mě rodinné vazby, pokora, vděčnost, děti. Stav trvá už 4 roky. Tak to je otázka, že? A mě k tomu napadá hned několik odpovědí nebo několik momentů, které bych chtěla zmínit. A samozřejmě chci předeslat, že já kromě této otázky o dané situaci nevím vůbec nic, ale to, co řeknu, jsou momenty, které ať už Martině, anebo někomu dalšímu mohou rezonovat v jeho či její situaci. První, co mě k tomu napadlo, že když se vytrácí přitažlivost k partnerovi nebo partnerce, tak někdy ten zakopaný pes leží tam, kde bychom ho ani nehledali. A sice je zajímavé, že ten vztah trvá 25 let, ale pouhé 4 roky tam není přitažlivost. Což je vlastně velmi krátká doba, je to méně než 20% toho vztahu. Jo? To znamená, že tam přitažlivost byla a ve většině případů, když tam přitažlivost byla, tak to znamená, že tam opět může být. Já myslím, že nejenom mnoho žen, ale i mnoho mužů by se mohlo zeptat, tyjo, mě už ta moje partnerka nějak nepřitahuje, co s tím pro boha mám dělat, protože já ji mám rád, ale už mě tak jako nevzrušuje jako dřív, dívám se po jiných a teď si s tím třeba neví rady, jo, co s tím. Tak jednak bych chtěla říct, že je docela přirozené, když se nám líbí ještě jiní lidé, kromě našeho vlastního partnera. A možná pro muže tohle může platit o něco víc, že je tam taková ta jako jiskra, lehkost a radost, která se objevuje při pohledu na další krásné ženy. A to neznamená, že muž tu svoji partnerku nemiluje. A zrovna tak bychom to samé mohli říct o ženách. Co jsem ale chtěla zmínit já, a k tomuhle tématu se možná ještě vrátím, jestli to moc nezamluvím, chtěla jsem zmínit jednu věc, a sice, když ta přitažlivost nebo láska najednou je pryč a my si říkáme, tyjo, vyšumělo to, zmizelo to, tak to nebývá jen tak. A někdy tam je určitá příčina. Jo? Pokud ten vztah dlouho let trval a trval dobře a najednou je tam několik let, kdy vášeň vymizela, láska vymizela, tak já bych se dívala, aha, co se to tehdy stalo před těma 4 lety. A buď to je nějaká jedna událost, která nás mohla uzavřít, anebo to je série menších událostí, které nás postupně uzavíraly. Jo? A to něco může být něco na té vztahové úrovni, anebo něco na osobní úrovni. Například, já nevím, s tím partnerem se na něčem nepohodneme, je to pro nás hodně zásadní, v duchu se na něj zlobíme, ale nějak se přesto překleneme a část z nás se zavře. To znamená, že se zavře cit, zavřou se emoce a zavře se tím pádem i sexualita. Obzvlášť pro ženy emoce a sexualita se nedají oddělit. To znamená, že když mě partner nějakým zásadním způsobem zraní, ať už vědomně nebo nevědomně, tak já se jako žena uzavírám. A může se stát, že se uzavřu natolik, že najednou si říkám, to já už nejsem schopná lásky, já k němu nic necítím a tím pádem ani v oblasti sexuality se mu nechci otevřít, nic mi to neříká. Jo? A buď to byla nějaká jedna větší věc, a nebo to mohou být takové ty kapky, co vykapou díru do kamene. Jo, že to je série menších věcí, které se dějou na každodenní úrovni, které v nás postupně způsobují to uzavření. Ono nemusí to nutně znamenat, že partner by něco udělal.
může se stát, že v nás se spustí nějaký vnitřní proces, kdy my se začneme uzavírat vlivem něčeho. A jako příklad tady proto mi například naskakuje příběh, který by před lety vyprávěla jedna žena, kdy prodělala operaci prsu a o to prso přišla. A ona se v té době zavřela, protože se najednou začala za sebe ohromně stydět. Má do dnešní doby, a když jsem s ní mluvila, tak už to bylo asi 8 let po té, co ta jizva vznikla, co proběhla ta operace, ale ona pořád s tím místem na svém těle nebyla srovnaná a ona se uzavřela svému muži. Jo? To znamená, že to uzavírání má dynamiku na obou stranách. K čemu ale mířím, že právě tady to uzavírání způsobí, že my si najednou říkáme, je, já už k němu nic necítím, žádnou lásku, žádnou vášeň. Tak to je něco, co bych určitě doporučila prozkoumat, vrátit se v čase zpátky, vrátit se do doby, kdy nás ten partner nebo partnerka ještě přitahoval a podívat se, co se vlastně dělo, jako kde se to ztratilo, jestli tam byla nějaká zásadní věc, nebo jestli to byla taková ta šeť každodenního života, která najednou posunula naše vnímání jiným způsobem. Někdy potkávám páry, které říkají, my se máme rádi, nám je spolu dobře, a nám nic nechybí a když začneme jít trošku hlouběji do toho vztahu, tak se objeví řada třeba takových menších témat, které ale způsobují uzavření na jedné či na druhé straně. A když se to pročistí, tak ten pár najednou kouká a říká si, wow, jako to je super, my najednou se milujeme mnohem, mnohem víc, protože jsme něco dali stranou, nějakou zahořklost, bolest, frustraci a najednou je tam mnohem víc lásky, mnohem víc energie, mnohem víc jiskry v tom vztahu. Tak to je asi taková hlavní věc, která mě u toho naskočila, když jsem si tu otázku četla. A pak, řekněme, obecně k té přitažlivosti, když najednou zjistím, je, tak mě vlastně teďka přitahuje někdo jiný, jak píše Martina, přitahuje mě úplně jiný typ mužů a co s tím mám dělat, jo. A my i v průběhu života a vztahu můžeme objevovat nové a nové části sebe. Jo? Třeba, já nevím, máte jednoho koníčka a děláte ho 20 let a pak najednou zjistíte, že už nechcete lítat s letadýlkama, ale že vás nesmírně baví malování. Jo? A podobným způsobem my můžeme objevovat části sebe sama, které odkrývají i naši vášeň jiným, novým způsobem. A zase jedna z možností, jak toto zkoumat s respektem ke stávajícímu vztahu a to, o čem jsem se četla, je vztah, který má velmi dlouhé trvání, kde se toho velmi hodně událo. Je to vztah, který určitě by nebylo snadné nabourávat, natož opouštět. Tak se můžeme podívat, jakým způsobem můžeme vnést novou vášeň právě tady do toho jednoho vztahu, který už trval. A tady bych chtěla zase říct, že i páry, které vůbec ztratily jako naději, že by spolu ještě mohli něco výraznějšího prožívat, které třeba i odepsali svůj vzájemný intimní život, tak mohou objevit úplně netušené roviny milování. Tak moje doporučení je, zkrátka v první linii, pokud ten vztah má tak dlouhé trvání, pokud je tam velká vděčnost, pokud je tam hluboká nažitá historie, to určitě je něco, co stojí za to dále kultivovat. A někdy necháme ten vztah vyschnout jenom proto, že my sami začneme v něm být pasivní a přestáváme ho zalévat, přestáváme o ten vztah pečovat. A tak já bych doporučila začít znovu zkoumat, jak můžeme vyživit, zalít a podpořit ten vztah, který už existuje. Jo, pokud se tam neděje nic vyloženě zlého, a tak dále. A zkoumat, jakým způsobem můžeme prožívat to, po čem toužíme v rámci toho jednoho vztahu. A třeba tak, jako bylo v otázce o potřebě, nejraději bych žila sama.
možná má určitý význam to, že si poodejdu, že nějakým způsobem se jako vzdálím z toho vztahu, abych nově objevila sebe sama a s tím se do toho vztahu pak i navrátit. Tak to je to, co mě napadalo na otázku Martiny. Určitě tím nepokryju celou realitu jejího vztahu, ale doufám, že i tohle přináší inspiraci nejenom tazatelce, ale i dalším. Jinak vám chci poděkovat moc za otázky, které mi posíláte a současně chci říct, že mi je líto, že nestíhám absolutně odpovědět na každý jednotlivý z nich. Současně věřím, že na mnoho z vašich otázek si najdete odpověď i v rámci těch ostatních videí, které už jsem odvysílala a které jsou na mém Facebooku nebo na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde najdete odpovědi opravdu k mnoha tématům. A pokud mi chcete poslat svoji otázku, udělejte to nejlépe na e-mail info@denisapalečkova.cz, který obsluhuje moje asistentka, která všechny ty dotazy zaznamenává a já průběžně se k ním dostávám a vybírám většinou takové, u kterých cítím, že by mohly být obohacením i pro větší počet lidí. A i když v současné době nejsem schopná zareagovat na každý jednotlivý dotaz, tak je mám uložené třeba i na později a věřím, že najdete odpověď na to, co hledáte. Tímto vás moc zdravím, přeju vám krásný večer, hezký víkend nebo nějaký další den podle toho, kdy mě posloucháte a mějte se moc hezky.